zvláštní byty takového kontejnerového tvaru. Je to vlastně pavlačový dům, kde dopředu jsou ty jednotlivé kontejnery, to je vždycky jeden malý byt a 3, 4, 5, mohlo těch bytů být víc, ovšem. A ta zeleň teda probíhala v pohledu z té vyvýšené části města jako by dál. Tady k tomuto bych chtěl říct, toto je v Karlových Varech. Původně investor uvažoval, když se kváte, že tady takhle prodlouží tu uliční řadovou zástavbu v celku. Bych řekl opět geniální zvládnutí teda toho nového prostoru, včetně zavláždění tady k tomuto. Když si tam stával pomník císaře pána a ukončoval ten průhled tím bulvárem. V současné době to město má problém, že teda vandalové tady do toho bronzují různé teda nápisy a znaky. Tam příjemné bydlení, i když je drahé, a je rád, že teda, že tam bydlí. Takže můžete se tam někdy podívat, nebo si tam dokonce objednat ubytování. Thank you.